Takže já vás po roce všechny zdravím. Tohle je moje nejoblíbenější konference. Máme teda čas kratší o 10 minut, to tak vypadá, ale stihneme to. V kolik přesně mám končit, abych nechal 10 minut na otázky? 10.45 úplně ideální. Dobře. Tak jo, výborně. Takže my se dneska budeme bavit o velmi podobném tématu jako loni a předloni, a to je budoucnost internetu v Evropě. Jenom velmi krátce o mně. Já jsem místopředseda Evropského parlamentu. V roce 2010 jsem se stal členem Pirátské strany, v roce 2019 jsem byl zvolen europoslancem. A kromě toho, že jsem místopředseda Evropského parlamentu, tak ty důležité výbory, v kterých sedím, je výbor pro vnitřní trh a ochranu spotřebitelů, kulturu a vzdělávání a výbor pro umělou inteligenci v digitálním věku, kde můžu pracovat na těch tématech, kterým se legislativně chci věnovat. A to jsou témata, které jsou spojené s digitální transformací, což je v současné chvíli akt o digitálních službách a akt o digitálních trzích, o kterých se budeme bavit, ale i například legislativa týkající se regulace užití umělé inteligence a vlastně všechno, co je spojeno s internetem, open source technologiem a svobodným softwarem, otevřeností a tak dále. Plus pro mě ještě je velmi zajímavé téma svobody a nezávislosti médií. Tak a teď už pojďme na ty dva legislativní akty, o kterých se dneska budeme bavit. Já jsem si přečetl někde na ABC Linuxu, že teda bude na OpenAltu pirátská agitka, ale pirátská agitka to nebude. Já si myslím, že organizátoři by byli velmi rádi, kdyby se jim přihlásil třeba i nějaký jiný europoslanec, který chce mluvit o legislativě, která se týká otevřenosti internetu, digitálních technologií a tak dále. Že byli velmi otevřeni mu dát prostor nebo jí, ale zatím to vypadá, že jsem asi jediný. Co je akt o digitálních trzích, zkrátka DSA, neznamená teda DSA v této přednášce ani Debian Security Advisory, ani nic jiného, co si pod DSA můžete představit, znamená to Digital Services Act, na akt o digitálních službách. Akt o digitálních službách má za cíl harmonizovat pravidla v Evropě pro takzvaný intermediary services, neboli zprostředkovatele na internetu. A tím cílem je to, aby společnosti mohly jednodušeji podnikat přeshraničně a aby existovalo na internetu bezpečné prostředí pro uživatele. A jak asi tušíte, tak samozřejmě trochu problém je, že každý si pod tou bezpečným prostředím na internetu představují trošičku něco jiného, ale na to narazíme až dále. A vlastně ta legislativa je velmi horizontální napříč různou škálou těch zprostředkovatelských služeb. Můžeme si to představit zhruba takovýmhle způsobem, kdy vlastně máme celou škálu zprostředkovatelů na internetu, kam patří i ISPčka, doménoví registrátoři a tak dále. Potom trošičku jako menší množina toho jsou takzvané hosting services, kam patří například online tržiště, app story, služby sdílené ekonomiky, jako například Airbnb a sociální sítě. A potom ještě užší skupina jsou online platformy. Pardon, tohle jsem mluvil o online platformách. Tohle je ta skupina online platformy, trošičku větší nad tím jsou ty hosting services, kam patří například třeba web hosting.
A potom nejmenší skupina, která je definovaná vlastně v té legislativě, v té připravené legislativě, tak jsou online platformy, které mají víc než 45 milionů uživatelů v Evropské unii. Co jsou teda vlastně ty hlavní body aktu digitálních službách a proč se o tom bavíme? Je důležité si uvědomit, že v současnosti existuje legislativa, která se jmenuje e-commerce directive, neboli legislativa o elektronickém obchodu, která je z roku 2000 a to znamená, že v tom období těch posledních 20 let pochopitelně došlo na internetu poměrně překotnému vývoji. E-commerce directive vznikala v době, kdy vůbec vlastně neexistovaly sociální sítě. A ta legislativa z toho roku 2000 vlastně nastavuje určité principy, které jsou platné do dneška, jako je princip country of origin, neboli země původu, to znamená, že platí ta pravidla, kde má sídlo ten daný poskytovatel. Pravidlo výjimky z odpovědnosti, to znamená, že poskytovatel není odpovědný za obsah na své platformě, který je tam nahrán uživateli, pokud neví o tom, že by se tam páchalo něco nelegálního. A platí pravidlo, že členské země nesmí vytvářet legislativu, která by vytvořila povinnost obecného dohledu na té platformě. To znamená vlastně monitorovat, co se tam děje. Tyhle ty tři pilíře by v tom aktu o digitálních trzích měly být zachovány, nebo respektive takovým způsobem to komise navrhla, pochopitelně v Evropském parlamentu jsou tlaky tady tyhle ty pilíře trošičku upravovat, měnit, anebo naopak je nechat tam, kde jsou. A ty hlavní vlastně body se točí kolem toho. To znamená definovat, za jakých okolností vlastně ty hostingové služby například, za jakých okolností sociální sítě a tak dále jsou vyjmuty z odpovědnosti. To, jestli skutečně bude dál platit, že by neměla vzniknout legislativa obecného dohledu, kdyby ten provozovatel ty platformy by musel vlastně kontrolovat, co se tam děje. A s tím se pochopitelně pojí problematika upload filtrů, kde je, řekněme, na jedné straně právě tlak těch, kteří chtějí, aby platformy používaly automatické filtry, který vlastně budou kontrolovat nějakým způsobem, jestli je nahrávaný nelegální obsah a podle toho třeba zablokovali to nahrávání, nebo naopak těch, a to je ta druhá strana, který stojím já, že to by zásadně omezilo svobodu slova a že by nic takového existovat nemělo a naopak, že pokud platformy něco takového používají, tak by to nemělo pro ně znamenat žádnou výhodu, například ve výjimkách z toho zákona. Ba naopak, já dokonce prosazuji to, aby ty upload filtry v plně automatické podobě vlastně nebylo možné používat vůbec. No a velkou částí té legislativy je rámec, který se jmenuje Notice and Action, který vlastně vytváří právní rámec pro odstraňování nelegálního obsahu, tak, že uživatelé můžou nahlásit nelegální obsah a potom se dál prostě děje akce na straně toho daného poskytovatele a ten mechanismus by měl zaručovat taky to, že uživatelé se vlastně můžou bránit, když má být odstraněn jejich obsah, který je naprosto legální
A pochopitelně v této oblasti je taky mnoho politických třenic, od které prostě jsou v různé škále od toho, že vlastně ty platformy by měly velmi striktně a okamžitě blokovat obsah, který je nahlášený, až po to, že vlastně o tom, co je nebo není nelegální, by jak si přeci měly rozhodovat soudy, protože to je princip, který jsme tady měli vždycky. Tak, teď mě tady přeskočil asi slide. Ne, nepřeskočil, dobrý. Tak. A další takovou věcí, kterou jsem specificky vytáhl, tak je princip interoperability, kdy komise navrhuje vytvoření povinnosti pro ty velmi velké online platformy, to znamená ty, které mají víc než 45 milionů uživatelů v Evropské unii. Pokud používají takzvané recommender systems, to znamená systémy, které doporučují nebo řadí obsah, a ty povinnosti by vlastně ty povinnosti, které jsou definované v tom návrhu legislativy od Evropské komise, jsou, že ten poskytovatel té platformy musí ve svých terms and conditions, to znamená ve podmínkách užití té platformy, napsat, jaké jsou ty hlavní parametry toho, jakým způsobem ty recommender systems fungují, a vytvořit možnosti pro uživatele, aby mohli nějakým způsobem modifikovat nebo ovlivnit ten výsledek těch doporučujících algoritmů. My jsme podali pozměňovací návrh, to znamená my jako Piráti a naše politická skupina, v které jsme v Evropském parlamentu. A ten pozměňovací návrh vlastně říká, že by dokonce tyhle ty velmi velké online platformy měly umožnit interoperabilitu s recommender systems třetích stran. To znamená, že vlastně by mohly vzniknout tyhle doporučující třeba řazení příspěvků, který by neurčovala přímo ta platforma, ale byl by to prostě nějaký systém mimo tu platformu a ten uživatel by si mohl říct, já chci tady tohohle poskytovatele, aby mě ty příspěvky řadil, nechci prostě, aby mě to dělal Facebook. Tak, tím bych zakončil ten akt o digitálních službách a vrhnul bych se na akt o digitálních trzích, který mi je trošičku bližší, protože já jsem stínovým zpravodajem tady téhleté legislativy v tom hlavním výboru, to je výbor pro vnitřní trh a ochranu spotřebitelů. Byť na tom aktu o digitálních službách pracuju taky, tak přeci jenom tady je ta práce o dost intenzivnější tím, jakou tam mám v té legislativě pozici na při vytváření té legislativy. Co je akt o digitálních trzích? Nejdřív si musíme říct vlastně, co je ten důvod, proč to vzniká. Ten důvod je ten, že nám za těch posledních 20 let vlastně na internetu, který úplně prapůvodně byl designovaný jako velmi decentralizovaná síť, vlastně vzniklo několik málo technologických gigantů, jako je Google, Facebook, Apple, Microsoft, Amazon, které na svých trzích, nebo tam, kde oni působí, tak víceméně určují pravidla. A je velmi těžké potom na těch trzích konkurovat. Vlastně firmy, které tam konkurují, se musí podřídit pravidlům těch technologických gigantů. A nedostatek konkurence na tom trhu pochopitelně není prospěšný ani pro biznis jako takovej, ale samozřejmě ani pro uživatele. Takže cílem vlastně té legislativy je vytvořit tržní prostředí, které je konkurenčnější a kde je možné
pro uživatele si lépe vybrat. Ten způsob, jak k tomu ten akt o digitálních trzích přistupuje, je ten, že definuje takzvané gatekeeper. Já to do češtiny překládám jako žáby na prameni, protože to je přesně to, jakým způsobem ti gatekeepři na tom trhu vlastně působí. A ten akt o digitálních trzích definuje ty žáby na prameni jako velké technologické společnosti, které mají vlastně kontrolu nad těmi digitálními trhy a nastavují tam pravidla, jak se na tom trhu vlastně podniká, jak se tam konkuruje. A samozřejmě v té legislativě je to mnohem rigorózně napsáno, nebo tam je ta definice přesná. Vlastně bavíme se o počtu uživatelů, bavíme se o obratu té firmy, tržní kapitalizaci a to vlastně je tam vydefinováno, jaké jsou ty typy služeb, které spadají teda vlastně do té legislativy. Ale pro to všechno, co si teď budeme říkat, je důležité si pamatovat, že vlastně se bavíme specificky o regulaci, která se aplikuje pouze vlastně na tyhle ty velké digitální giganty. A pochopitelně v té legislativě to, kdo všechno má spadat vlastně do toho skoupu, tak je jeden z těch klíčových bodů. Ten problém, který vlastně jako my pozorujeme, je to, že když nějaká firma získá takovýhle obří podíl na trhu, tak to může vést k nekalým praktikám, což v minulosti už několikrát bylo prokázáno. Jsou případy, kdy právě tyhle technologičtí giganti skutečně porušovali pravidla hospodářské soutěže. Problém je ten, že pravidla hospodářské soutěže jsou velmi neflexibilní a trvá to strašně dlouho ty nekalé praktiky odstranit. A tím pádem vlastně komise přišla s nápadem vytvořit instrument vnitřního trhu, který bude nekalé praktiky vlastně regulovat takzvaně ex ante, to znamená ne až po tom, co vlastně ta firma tuhle tu praktiku rozšíří a vznikne nějaký případ jako Apple versus Spotify, kdy Spotify si stěžuje, že podmínky, které nastavuje Apple pro App Store, jsou v rozporu s principem hospodářské soutěže, že to není fér, že teda oni musí platit 30% komisi za to, že vlastně používají ten App Store a současně vlastní služba Apple Music, která jim konkuruje, tak vlastně má tím pádem velkou konkurenční výhodu a potom vlastně jako komise musí tohleto zkoumat a trvá to několik let. Místo toho vlastně vzniká sada pravidel, ten instrument toho vnitřního trhu, který je aplikován vlastně hned od té doby, co ta legislativa se stane účinnou. A v té legislativě jsou dva zásadní články, které vytváří ty obligations, znamená povinnosti pro ty technologické giganty. Jeden je článek číslo 5, kde je seznam těch povinností, které jsou naprosto jasné, a potom článek číslo 6, což jsou povinnosti, které potom dál ještě komise vysvětluje v rámci takzvaného regulatory dialogue, to znamená, že ta firma vlastně povede dialog s Evropskou komisí na tom, jakým způsobem se vlastně ta povinnost má aplikovat v tom daném případě. Podmínky, které jsou stanovené tou legislativou, ty povinnosti jsou aplikované hned.
Nicméně komise má v ruce potom další instrumenty, když vlastně ta žába na prameni ty pravidla poruší mezi ty další možnosti patří uvalení nějakých sankcí jako až 10% celosvětového ročního obratu a 5% denního obratu. To si asi můžete přečíst přímo na tom slajdu. Co je zajímavé, je to, že pokud ty porušení jsou skutečně systematický, tak potom komise může přistoupit k nějakým dalším opravným mechanismům, které vlastně můžou vyústit až k vlastně rozdělení té firmy, když prostě komise, jak si dojde k závěru, vyzkoušeli jsme už úplně všechno a pořád to vlastně nefunguje, pořád tam existují ty nekalé praktiky, tak je potřeba prostě tu operativu té firmy prostě rozdělit, aby byly naprosto nezávislí, aby tam nedocházelo k těm synergickým efektům, které potom vytváří vlastně ty nekalé praktiky. Co je vlastně v té legislativě to nejzásadnější, o čem jsou ty největší politické diskuze, tak je, jak už jsem řekl, ten scope, to znamená, kdo všechno spadá do té legislativy. Tam, co je úplně nejzásadnější, je to, že zpravodaj té legislativy navrhl, že by ta žába na prameni musela z těch služeb, které provozuje, tak mít aspoň dvě. Jo? To znamená, že když na tom seznamu máme třeba obchod s aplikacemi, když na tom seznamu je search engine a tak dále, tak vlastně museli alespoň dvě z těch služeb provozovat, jinak by to nikdy nemohl být gatekeeper. Což mně přijde jako poměrně problematické, protože potom nám to jako velmi omezuje skutečně ten scope a stává se z toho taková, jako bych řekl, až jako protiamerická legislativa proti pěti největším americkým firmám, a to si myslím, že není úplně správně. Pak ta druhá věc je samozřejmě, jaké jsou ty povinnosti těch, kteří teda potom ty firmy, které budou regulovány tou legislativou. A další věcí je, jakým způsobem se vypořádat s těmi takzvanými killer acquisitions, neboli akvizice, které vlastně zabujou tu původní společnost a umožňují vlastně těmhletěm žábám na prameni expandovat na další trhy, na kterých oni předtím nebyli, a využívat vlastně ten svůj potenciál z těch trhů, který už vlastně, kde už dominují. A tam se řeší vlastně, na které trhy to platí. Měly by to být pouze digitální trhy, nebo i pokud se chtějí rozšířit na nějaký jiný trh, který není digitální, co by mělo následovat, co všechno by se komisi přesně mělo notifikovat a tak dále. A poslední věc, kterou zmíním, tak je mikrotargeting, což je vlastně jako praktika, která umožňuje profilovat uživatele velmi přesně na základě osobních dat, který ten uživatel vlastně ani nikam nemusel zadat. Může to být velmi behaviorální, může ten term targeting vlastně, ten profil může obsahovat i velmi citlivý údaje, jako například sexuální orientace a tak dále. A teď otázka vlastně, co s tím, jestli to chceme nějakým způsobem regulovat v tom aktu o digitálních trzích, jakým způsobem a k čemu by to mělo vést. Jeden ze zásadních problémů, který tady je, tak je vlastně ten, že ten mikrotargeting vlastně vytváří nástroj, který je dneska prakticky absolutně neregulovaný, který umožňuje mikrotargetovat skupiny lidí a krmit je nějakou sadou informací na základě vlastně toho jejich profilu, a potom dokážete například třeba vybrat si skupinu lidí, která je třeba náchylná vůči konspiračním teoriím, a vlastně vytvářet v té společnosti jako velmi
velmi negativní nálady, rozdělenosti společnosti, které jsou vlastně postaveny na dezinformacích, a je velmi těžký vlastně v té společnosti jako potom najít jakoukoliv jako rozumnou racionální diskuzi, když vlastně ta diskuze neprobíhá na základě jaksi různých názorů, ale na základě dvou sad informací, které se prezentují za fakta. A tohle to je jeden jako z velmi jako nebezpečných trendů, který vlastně naprosto překročili digitální svět a vlastně jako vkročili do světa vůbec jako základu demokracie. Jsou nějaký případy z minulosti, kterých jste si asi mohli všimnout, jako Cambridge Analytica, který vlastně dokladují, že tohle to se skutečně děje. No a úplně naposled se zase chvilku pobavíme o interoperabilitě, teďka z pohledu vlastně toho aktu o digitálních trzích, kde, když to zjednoduším, jako co vlastně interoperabilitou nám, co se týká zvýšení konkurenceschopnosti, lze docílit, je prostě, když máte obrovské služby typu WhatsApp nebo Facebook Messenger a máte tam řadu uživatelů a ty uživatelé chtějí někam zmigrovat, tak asi možná z vlastní zkušenosti spousta z vás ví, že to je vlastně těžký, protože prostě chcete zmigrovat na Matrix, ale on, když na tom Matrixu nikdo není, tak s kým si tam budete povídat. A proto existuje tahle myšlenka té nucené interoperability, kdy by vlastně tyhle velké služby měly povinnost nabízet interoperabilitu a z konkurenční služby by měly být schopny se vlastně připojit a potom prostě z Matrixu můžete poslat zprávu na WhatsApp a tím pádem vlastně vy nemusíte být uživatel na WhatsAppu, ale můžete se bavit s uživatelama, který na tom WhatsAppu jsou. Zase jsou zdokumentované případy toho, říká se tomu network effects, a jsou zdokumentované případy toho, kdy tyhle network effects se skutečně děly. Například, když, možná taky si to pamatujete, když WhatsApp změnil podmínky nebo ohlásil změnu podmínek, tak uživatelé začali masivně migrovat na signál, ale spousta z nich potom vlastně migrovalo zpátky, protože přeci jenom ta skupina těch jejich kontaktů jaksi nezmigrovala na ten signál kompletně a ty uživatelé to prostě chápali jako poměrně velký diskomfort a vlastně migrovali zpátky na WhatsApp. Ten způsob, kterým k tomu přistoupila komise, tak je naprosto nedostačující, protože vlastně omezuje interoperabilitu jenom na takzvaný ancillary services nebo nějaké dodatkové služby, jako například, jestli máte sociální síť a na té sociální síti jsou různé jako dodatkové služby, jako platební brána, nějaké mapy nebo cokoliv, co si vymyslíte, tak, že tam by měla existovat interoperabilita vlastně vůči těmhle dodatkovým službám. Zatímco já tvrdím, že musí existovat interoperabilita mezi těma takzvanýma core services, to znamená mezi dvěma četovacíma platformama, což se legislativní hatmatilkou jmenuje Number Independent Communication Services, nebo sociálníma sítěma, kde vlastně ta povinnost interoperability je poměrně jasná, proto já jsem dal pozměňovací návrh jako stínový zpravodaj, že to by mělo být součástí toho článku 5, kde neexistuje primárně žádný ten dialog vlastně s Evropskou komisí. A naopak do článku 6 jsem potom dal pozměňovací návrh na obecnou interoperabilitu, protože tam jako pochopitelně je potřeba jako lépe vydefinovat, co přesně to znamená pro konkrétní službu. Součástí toho vlastně ty pozměňovací návrhy počítají s nějakým jako inkluzivním standardizačním procesem. To znamená, že vlastně potom, když si komise s tou žábou na pramení sedne k jednomu stolu, tak jako bych očekával, že u toho jednoho stolu teda budou sedět i zástupci vlastně té konkurence, kteří by té interoperability měli využívat. A vlastně výsledkem toho by měl být nějaký otevřený standard,
který potom pro tu danou interoperabilitu bude použitelný. To, kde vlastně zase jsou nějaké politické střety, tak je to, že jeden z těch návrhů říká, že by ta interoperabilita měla být, nebo ta povinnost interoperability by měla být jenom redukována na případy, kde ta žába na pramení vlastně nabízí tu interoperabilitu pro svoji vlastní službu. Jo. To znamená, že když bude mít někdo dvě četovací platformy nebo bude mít dvě různé sociální sítě a mezi nimi bude interoperabilita, tak potom do stejné úrovně funkcionality musí nabízet tu interoperabilitu i ven. Což je podle mě teda jako podmínka, která je naprosto excesivní. A vlastně by způsobovala do velké míry vůbec jako nefunkčnost tady tohohle toho celého mechanismu interoperability. A druhá věc je výjimka, kdy ta žába na pramení může říct, no tak my tu interoperabilitu teďka jako zavíráme, prostě teď bude dočasně nedostupná, protože je tady nějaký nebezpečí. Vlastně ani ne dočasně, protože existuje nebezpečí, který se pojí s bezpečností nebo který se pojí s ochranou soukromí. A tahle ta velmi široká výjimka by vlastně jako znamenala, že by ty žáby na prameni byly schopny uniknout z té povinnosti tím, že by vždycky řekli, no a teď je hrozba prostě tady bezpečnosti, tady to nemůžeme, tady interoperabilitu v téhle funkcionalitě nemůžeme, protože by to prostě vedlo k nějakému líku osobních údajů nebo něco takového. Což je pro mě naprosto nepřijatelný a proto se vlastně snažím třeba to lépe specifikovat, který ty problémy by byly jako skutečně možnost tu interoperabilitu nenabízet, tak aby teda byl adresovaný ten problém, který se může týkat bezpečnosti nebo ochrany soukromí, ale aby z toho prostě nevznikl jako způsob, jak může uniknout ta žába na prameni z té povinnosti. Tak. A tím jsme se dostali na konec. Dokonce o 3 minuty dřív, jestli se správně dívám, tak ještě tady obligátní blogísek, sociální sítě, pochopitelně doporučuju Mastodon jakožto otevřenou, decentralizovanou sociální síť a videa publikuju na PeerTube. To je ode mě v tuhle chvíli všechno. Jestli má někdo nějaké dotazy, tak rád odpovím. Když vás nějaká otázka napadla, tak ji klidně můžete napsat do veřejného chatu. Díky tomu se vlastně k nám dostane a Marceli bude moct potom zodpovědět. Vypadá to, že někdo zprávu píše. Tak to vypadá, že ta otázka bude pokračovat. Začalo to předsednictví České republiky, se bude zaměřovat na umělou inteligenci. Tak já, než tam asi bude ještě zbytek té otázky, tak já k tomu řeknu, jo, asi už tam je ten konec, jestli to bude to dotažení těch dvou legislativ. České předsednictví v Radě Evropské unie, který bude v druhé polovině příštího roku, tak bude mít za cíl vlastně dotáhnout legislativu do konce. Teď jenom vysvětluji vlastně, jak funguje předsednictví. A důležitý je samozřejmě pro to předsednictví si stanovit priority, protože priorita nemůže být všechno. Před námi, před Českou republikou, má v první polovině příštího roku Francie a Francie říkala vlastně, že
aktor digitálních trzích a aktor digitálních službách je pro ně priorita, že to chtějí dotáhnout do konce. To je plán velmi ambiciozní teda. Já jsem ten proces, kdy ta legislativa se dotahuje do konce, tak se jmenuje trialog. Trialog se to jmenuje kvůli tomu, že v tu chvíli si sedne Evropská komise, která tu legislativu navrhla, Evropský parlament, který k tomu dal pozměňovací návrhy a schválil svoji zprávu, to znamená jako vlastně svoje znění té legislativy. A rada, která udělala vlastně úplně to stejný, tak se musí dohodnout na jednom textu. Já jsem byl v trialogu zpravodajem stanoviska pro legislativu, která byla o odstraňování teroristického obsahu online a trvalo to, myslím, díl než rok. Takže skutečně jako dotáhnout to do konce jako je velmi ambiciózní cíl. A obzvlášť jako pokud chtějí dotáhnout do konce obě ty legislativy, to znamená akt o digitálních trzích i akt o digitálních službách. To je to samozřejmě možné, že se jim to podaří. Pokud se jim to nepodaří, tak by to určitě mělo být prioritou pro české předsednictví to dotáhnout do konce. A umělá inteligence spadne do českého předsednictví prakticky zcela jistě, protože na ní vlastně Evropský parlament ještě nezačal ani pracovat, zatím máme jenom návrh ze strany Evropské komise, takže tam je to celkem jasný. Tak, pak, protože ještě asi chvilku mám, ještě mám 5 minut, ne? Ano, a 40. Tak ještě tady čtu dotaz, prosím o opakování samotného závěru poslední věty s doporučením. To úplně teď přesně nevím, čeho přesně se týká. Já jsem na tom závěru jsem jenom říkal, že můžete mě sledovat na sociálních sítích a speciálně jsem teda zdůraznil Mastodon, protože ty otevřený decentralizovaný sítě mám teda rozhodně radši než ty centralizovaný a PeerTube, což teď nevím, kam směřuje dotaz, jestli nevíte, co je PeerTube. PeerTube je vlastně decentralizovaná síť na sdílení videí, něco jako YouTube, akorát je to decentralizovaný. A ty patřičný handly na můj účet vidíte tady na tom slajdu. Tak. Super. Pardon, přišla jsem o začátek a Ulož to bude furt fungovat, no tak jako Ulož to samozřejmě jako fungovat jako může. Nicméně byla v minulém funkčním období schválena legislativa, která se asi zrovna Ulož to dostýká, která je směrnice o copyrightu, která teda jako bohužel vytváří princip upload filtrů, byť se, jak se snažili legislativci vytvořit nějaký rámec, který zamezí šíření, nelegálního šíření obsahu, tak vymysleli výbornou záležitost v vozovkách upload filtry, který teda podle mě jsou naprostou katastrofou, ale prostě stalo se, a to už minulý funkční období, ještě teda dřív, než já jsem byl v Evropském parlamentu. Řeší se i účast na nákladech zmiňované interoperability, když si vezmu, jak vypadají nezávislé XMPP servery, kde většina instant messaging zpráv dnes bohužel je spam, tak to bohužel nevím, co je spam. Nemá to být spam? Asi. Filtrování nevyžádaných zpráv očividně není jen okrajová záležitost interoperability. Jak se tohle bude gigantům kompenzovat? Já si nemyslím, že tady by měla docházet nějaká jako kompenzace jako filtrování spamu. Jako nevidím jako úplně moc důvod. Je to asi tak jako požadovat jako kompenzaci za to, že když provožuji SMTP server, tak nějako ostatní SMTP servery používají spam a to jako mně přijde jako, že to je jako decentní teda jako přeregulovanost prostě na to technologické, technické prostředky na to nějaký jsou a
A jako každý se s tím víceméně musí vypořádat. A jde dohromady interoperabilita a ty third party recommender systems, když bude interoperabilita, není potřeba měnit jen doporučovací algoritmy. A já se přiznám, že úplně nerozumím tomu dotazu. Asi by to šlo nějak líp specifikovat. Já to... Vidně si teda můžeme poprosit u Nextro. Pokud to půjde, tak se můžete zkusit i, pokud máte možnost, tak se zkuste i přes mikrofon tady s námi spojit a ten dotaz blíže specifikovat. Myslím, že by to jít mělo. Tak, jinak nevidím víceméně žádný další dotaz. Jo, rozumím. Já, když mám všechen obsah, můžu používat vlastní algoritmus. No, to jako sice má jako tato myšlenka trošku něco do sebe. Nicméně já bych jako úplně, ono vzhledem k tomu, že to jsou vlastně jako dva různé kusy legislativy, nebo dvě různé legislativy, tak jako já bych jako úplně v té jedné nespolíhal na tu druhou, protože ty vyjednávání jsou vlastně otevřený. A není to jako moc jednoduchý jako synchronizovat a tam ta interoperabilita third party recommender systems víceméně jakoby nepřináší nějaký jako zásadní zátěž pro ty very large online platforms. To znamená, že jako já tam nevidím nějaký jako zásadní problém, který bychom vlastně museli jako řešit, no. Myslím si, že je prostě lepší tu povinnost tam mít. Tak vypadá to, že ještě Petr Menšík nám napsal nějakou zprávu, tak jestli je to dotaz, tak poprosím teda tím pádem po poslední otázku. Jo, já tady vidím jenom jako follow-up vlastně na ten předchozí dotaz. Jako je to otázka jakoby víceméně názoru, jo, ale já prostě tady jako skutečně, já chápu, že ve chvíli, kdy vlastně tu síť otevřete interoperabilitě, takže tam vzniká jako větší problém s nevyžádanýma zprávama, protože jsou vlastně jako další kanály, který vlastně ten gatekeeper jako nedokáže kontrolovat, jako například CAPTCHAO při zakládání účtu, jak tady jako ukazuje, nebo jak tady o tom mluví ten příklad, jo. Ale jako nemyslím si, že jako by měla vznikat nějaký mechanismus prostě nesení nákladů s provozováním té služby toho gatekeepera ve chvíli, kdy ta povinnost té interoperability tam bude. Perfektní. Děkuju moc, Marceli. Děkuju moc i vám za dotazy. A já si myslím, že ještě je teda prostor pro nějakou závěrečnou myšlenku a poté se pomalu posuneme do přestávky před další přednáškou. Tak já bych taky moc poděkoval. Moje závěrečná myšlenka je taková, že vlastně tato legislativa teďka je ve stavu, kdy se o ní vyjednává. A ty vyjednávání v Evropském parlamentu se vlastně chýlí ke konci, takže jako pokud něco, o čem jsem mluvil, pro vás je nějak extra důležitý, nebo s něčím nějak zásadně nesouhlasíte, tak teďka je víceméně poslední možnost pro vyjednávání pozice Evropského parlamentu kontaktovat vaše zástupce v Evropském parlamentu, ať už teda ty český,
kteří nenutně třeba na té legislativě pracují, ale můžou vytvářet nějaký politický tlak uvnitř jejich politické skupiny, nebo přímo ty stínový zpravodaje, což typicky jsou poslanci mimo Českou republiku, i když třeba o ten akt o digitálních službách to neplatí, protože tam je stínovou zpravodajkou pro a politickou skupinu Obnova Evropy Dita Charanzová z ANO. Já jsem stínový zpravodaj pro akt o digitálních trzích pro moji politickou skupinu Zelení / Evropská svobodná aliance, takže jako máme to pokrytý na té české straně. Ale co jsem chtěl říct, to je to důležitý, vlastně vy můžete kontaktovat libovolného poslance Evropského parlamentu, protože ve chvíli, kdy se někdo stává poslancem Evropského parlamentu, tak je zástupcem všech Evropanů, nejenom z té země, v které byli zvoleni. Takže to je moje finální poznámka a přeju hezký víkend a hlavně si užijte Open Alt za rok snad zase.